Ludmila vás vítá na videjku. Máme tady kanál Ludmila Tábor a mapu No Man's Land. Jenom krátce, protože máme tady vinici akorát dodělat. Podíváme se, zvednout, vypnout. Jo? Takže doděláme tady tu vinici. A pak bych si chtěla udělat ještě jedno pole, protože tam mám ještě plno volného místa, je to v kopcích, tam určitě nic nebudu stavět. A podíváme se, mám tam postavený další baráček, tak se podíváme na baráčky pro kamarády, který chodí ke mně na stream. Tak. Tohle je taková nudnější práce, ale udělat se to musí. Tak jsem si říkala, dám to do videjka. Tak, trefím se. Počkej, kousek zpátky. To je vlastně to loupení, který se musí zničit. Tamhle vidím, že už mi roste víno. Ono to asi bude teďkon blbé, že to bude asi různě zrát, protože jsem vinohrad rozšířila. Možná, že ho udělám ještě tamhle na tom spodním poli, až ho sklidím. Uvidím, ale já si myslím, že mi bude stačit. S tím se musí pojezdit. Normálně někdo umí dát courseplay. Já jsem to taky kdysi zkoušela, ale měla jsem to tady napsaný. Bohužel jsem si papírek vyhodila, já to nebudu pokoušet, tady těch pár řádků to dodělám. A uvidím, třeba ten courseplay, na něj přijdu. Ale jsou tady práce, které jsou třeba udělat ručně, tak proč ne? Čekám, až mi tam dozraje obilí, protože budu balíkovat. Nejenom sbírat slámu, ale uděláme i nějaký balíky. Tak, se takhle nadjedu, ať to nemusím vypínat a najíždět. Doufám, že se... jsem se netrefila. Že to jde docela rychle. Nevím, jestli by to nebylo lepší. No, asi nebylo, i když vlastně, když jedu takhle tou špičkou toho traktoru, ale myslím si, že takhle se to lepší odhadne. Tadyhle jsou ty značky cizí, takže se mi tam nevyšlo celé moje jméno, já to tam budu muset nějak předělat. Teď, no, a budu muset vždycky, když to otočím, tak pomalu. Mám pocit, že to ukazovalo i orbu, ale to dneska necháme, tu vinici, a chtěla bych si tam objet ještě to jedno pole udělat. Uvidíme, nechala jsem si tam stát pluh, abych viděla, kde. Takhle mrskneme. A když jsem začínala hrát na téhle mapě, tak jsem posekla vlastně tu trávu, která je tam daná na té mapě, když se to vorá. Ale vzhledem k tomu, že mám obrovskou louku, tak si to hned zvorám, ale možná, že bych to jenom objela, uvidím a potom to posekla. No a sebrali bychom to. To je nápad.
a udělali bychom balíky strávy. No, tak uvidíme. Protože tohle to jde posít, tahle ta tráva, jo, jak teď potom jezdím. No, to je dobrý nápad. Mohla bych udělat balíky strávy. Při nejhorším je prodat. Tam ještě máme kolik? 2, 4, 6, 7 řápků. My se můžeme podívat takhle za jízdy. Jo, počkej, tam to vidím v dálce, co nám tam jde. Plzeň zatím žádná, tak. Jo, no, když to takhle objedu o dvě ty řádky, tak se lepší trefím do toho. No, 2, 4, 6 řádků ještě. Protože tamhle vzadu, tam to zraje. Tohle to je vlastně to, co jsem dělala poslední mezi. Uvidíme, jak to bude zrát, no. Když by s tím byl nějaký problém, že by to zrálo různě, opravdu s velkým odstupem, tak tu vinici celou zbourám a postavím ji znova. Ona by mohla stačit. Tamhle vzadu mám olivy. Zkusíme to teda, jestli by to. Jo, no, zevnitř to jde, že vlastně musím odhadnout pravý roh té houpny, aby mi to šlo kolem těch kůlů. Tak potom to jede docela dobře i zevnitř. Tak tohle to takhle otočíme, aby se mi otočila traktor. Počkej, já si to takhle tak, no vidíš, takhle. No a zkusíme to teda takhle opravdu zevnitř. Jsem byla teď dost daleko. Se podíváme, mám tady čistionko. Ono se to moc nepoužívá, tenhle malý traktorek s těma nůžkama, co střihají to loupení. Podíváme se potom. Jsem dostala dobrý nápad, já nemusím čekat na balíkování na slámu, ale můžu nabalíkovat trávu. Já jsem to vždycky sbírala a kluci mě tam vyprovokovali, že nebalíkuju. Samozřejmě, že jsem balíkovala, když jsme hráli ještě na mulťáku. Teď hraju vlastně sama, tak si tu práci určuju, kterou budu dělat. Tak jsem nebalíkovala ještě, no, ale tak budu balíkovat. Abyste viděli, že tu práci udělám každou. Tak ještě dva řádečky a půjdeme si vyznačit to pole. Já si dělám pole velký. Já vám to potom ukážu. Já už to tam mám jak obraz od Picassa, jak to tam mám už barevný. Tak, ještě to vezmeme tam zpátky a máme to hotové. Se nadjedeme. Trefíme se za jízdy. Jo, trefíme, hele. Dobrá trefa. Oni zase ty řádky nejsou tak dlouhý. Co jsem hrála třeba ty minulý mapy, anebo
Tohle mám asi třetí sejf už, tak to jsem začala. Tak jsem tam měla ty vinice dlouhý. Hodně dlouhý. No. Takže bych mohla potom do toho lesa prdnout nějaký poset a nějakou kuličku. Je to trochu zpestřený. Začíná to vylepšovat tu mapu, když někde jedu a napadne mě to, tak tam něco mrsknu, aby to nebylo takový holý. Zajedeme s tím hned tamhle pod střechu, uklidíme traktůrek a půjdeme na to orání. Spíš si objedeme to pole, který bychom chtěli dělat a tak. Takhle zajedeme pod stříšku, ať nám to tady kde máme potom ten pluh malinký. No a tak, my si to uložíme, kdyby jsem tam náhodou, jak vždycky říkám, zmršila to pole, tak bych to neukládala. A jo, podíváme se na ty pole moje. No hele, to říkám, že je to jak od Picassa malovaný. No a tadyhle stojím s pluhem a já jsem si myslela, že to v obědu, no ty brďo. No uvidíme. Zralýho tam nic nemám, aby jsem sklízela. Takže jdeme na tu orbu teda. Takže si jdeme nastoupit. Tadyhle je kraj mapy, to tadyhle vidíme. Tak pojedeme o kousíček dál, aby jsem... Měla bych si vzít menší pluh určitě, ale vzhledem k tomu, že si potřebuju udělat okolo, tak jsem si vzala tenhle velký. Tak a jdem na to. Dáme obdělávání polí. Počkej, já si to teda ještě jednou uložím. Kdyby náhodou. Tak a jdem. Jak k tomuto pozemku nemáš přístup? Já myslela, že mám koupený všechny pole. Tak se jdeme na to podívat. No fakt ne, tak já budu muset všechny tyhle ty už koupit. Oni jsou levný, oni stojí 85 tisíc. Tak už je tadyhle takhle dokoupíme. A no teoreticky ukáž, bych mohla koupit no i tyhle dvě, ať to tady nemáme takhle rozcrcaný. Tak, no a jdem na to. No už mám přístup, moc mi to tady nepiš. Tak. Budu muset potom prodat zase plodiny, protože jsem tam hodně utratila. Utratila jsem hodně, jsem tam dělala ten baráček, já vám ho ukážu. Ukážu vám baráčky, které už mám pro kamarády. Mám tam baráčky normálně postavený, to ano. Ale... Tak, ukaž, já se tadyhle otevřu takhle mapku, abych viděla, kam jedu. Jedu tadyhle, to vidíte, po té třicíce, nahoru k té louce. To střihnu doleva, tadyhle už nechám vpravo takhle tu cestu. Tak, tamhle to mrsknu doleva, ale... Nevím, jestli si neudělám rovnej. No, asi jo. Asi takhle couvnu. Tak. A uděláme si rovnej. Nebo trošičku aspoň. Ukaž, mám to tam povolit vytváření polí. Tak a už zase jedeme. To jsem to mohla udělat rovnou, kulatý. Tak to opravím, až pojedu okolo.
Tak, tadyhle mám teda tu louku. A my dojedeme až... Ukaž, kde jsem, tamhle. Jo, tam to teda uděláme celý, tadyhle bych nic nestavěla. Já mám v podstatě ty výrobny všechny postavený, tak já už ty pole můžu obdělávat, akorát, že se to potom nestíhá. Tak. Tadyhle bych to mohla střihnout teda takhle do kulata. To nemáme jako podle pravítka. Kaž. Jasně, tady necháme taky cestu kolem lesa. Tak. Tenhle ten pluh má vypnutou kolizi, takže to takhle projedeme, než porazíme stromy. Nepojedu až k lesu, protože potom, když se mi tam otáčejí kombajny anebo jakýkoliv stroje, tak počkej. No ty brďo, tak to zase bude mazec. Jo, takže tadyhle to mrskneme. Tadyhle si to necháme kolem té cesty, takhle dál. Tadyhle to mrskneme kolem toho ostrůvku. Jo, tamhle to vidíme. Hele, no ty brď, tak tadyhle to vememe rovně. Tadyhle pod té cesty to... Tadyhle to nebudeme brát, ten oblouk. To můžu kdykoliv tam zajet, nebo že bych tam zajela hned. Nebo to vysázím, uvidíme. Tadyhle necháme taky ten ostrůvek. Tak, ukáž, ukáž, tam jsem zrovna nechtěla. Jo, tadyhle to takhle švihnu taky rovně. Kolem toho ostrůvku. Každé máme ten začátek. Tamhle na druhé straně toho lesa, aha. Tamhle se mi teda moc nechce jet až... No, tady je to do kopce, tady určitě bych nic nestavěla. Kaž. No, tady bych mohla tu trávu sklízet, tady bych ji mohla nabalíkovat. No, ty brďo, tak tohle jsem udělala. Pak mazec, ukáž, jo, tadyhle mám stohy. To bych mohla dojít teda až takhle dolů, já z toho udělám teda pole dvě. Jo, protože tadyhle jsem musela srovnat to pole na ty stohy. Aha, tam bych mohla ještě potom udělat nějaký stohy. No tě prsk, no tohle nemůžu nechat jako jeden. Jako jedno pole, protože to by bylo šílený. Tadyhle uděláme takhle teda širokou cestu. To taky objedeme kolem toho lesa, zpátky se vrátíme. Já se můžu potom nasázet to přepůlím na půl, ale na sklízení ty trávy, na sekání, to nechám asi v celku. Setkám se tam někde? Ježiš, kam já to jedu? Víc, tadyhle jsem teda narazila zrcátkem. Jo. Aha, já jsem na konci mapy, tadyhle z druhé strany. Kaš. No jasně. Takže tadyhle to takhle mrskneme. Necháme takhle tady širší, jo, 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 už a setkáme se, už to vidím. Tadyhle to taky necháme širší, tadyhle je konec mapy, jo. Aha, no, takže to neprojedu tadyhle, to vemu kolem toho, jo, takže já to rozpůlím na dvě pole.
tadyhle za lesem a před lesem. Takže už to vidím. Paráda. Tadyhle bych... Aj, jej, jej, jej. Jsem říkala, že to neprojedu. Mám široký zrcátka. Tadyhle bych určitě nic nestavěla, protože tady je to takový, to bych musela srovnávat. A jak říkám, mám postavený fabriky, všechny asi už. Tak tohle už je určitě poslední pole, který budu dělat. Tam postavím, když tak potom už nějaký baráčky a chtěla bych si tady udělat i tu řeku, ale to musím na rovině. Tak počkej, tadyhle to mrskneme takhle kolem toho lesa, to by mohlo být. No tě prsk. Ludmilo, ty zase řádíš, to teda vůbec nevím, jestli to takhle nechám. Uvidíme. No to si nedovedu představit, že by tohle bylo jedno pole, jo. Což tamhle je ten ostrov těch stromů, tam to budu muset nějak udělat, kdyby jsem tam těžila potom dřevo. Tak to přepůlim, no, tadyhle to přepůlim. Takhle u toho ostrůvku a za ostrůvkem. Ale můžeme to mít takhle obvoraný, aby jsme viděli, kde to máme. Tady jsme určitě začali. No jasně. Tady jsem říkala teda, že už to... Stůj, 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 stůj. Že už to nechám. Tak. No a my se podíváme, já to vemu ještě tadyhle, takhle rovně sem tam a aby jsem věděla, jak udělám to pole. Tohle určitě, tadyhle takhle rovně, kolem toho ostrůvku. Akorát tam budu muset udělat cestu potom, což to je jedno, to už si potom promyslím, kam udělám cestu z toho lesa, aby se nechalo jezdit. Tady to přefiknu. Počkej, tadyhle jsem říkala, že jsem to zmršila. Ne, tadyhle jsem to udělala dobře. No a jo. Čekej, tady já jsem koukám po vejrech. No a videjko ukončíme, jak jsem říkala, udělám jenom takhle krátký tam z těch vinic a tady z té orby. A musím to promyslet teda, jak to pole udělám, jestli takhle na dílku, anebo tamhle, nebo spíš tadyhle, tadyhle votať. Čekaj, ještě se teda podíváme. Jsem říkala, že to poseču, ale to poseču, já to tadyhle už jenom takhle objedu, abych viděla, z které strany to vemu. Protože tady té trávy by jsem opravdu měla hodně. No a tu budu muset sbírat na buď řádkovanou, tady už to nechám, protože to je fakt škoda té trávy.
No a uvidím, až to poseču. Já musím nejdříve pokácet ty stromy. Tadyhle nechám stát ten pluh. A uvidíme. Tak dneska akorát tu vinici a tu orbu, kterou, no takhle to vidíme, to obrovský pole, ale musím to nějak vymyslet, aby jsem se dostala někam na cestu tamhle z toho lesa. Tak se uvidíme příště a myslím si, že budu sekat tu trávu tady a balíkovat. Tak vám děkuji za zhlídnutí tohoto krátkého videjka a budu se na vás zase těšit příště s mapinou Manzland se s váma loučí Ludmila. Čau.